Dobrý den, dámy a pánové. Zeptám se vás, kdo z vás umí velmi slušně anglicky? To znamená, že si přečte, co chce, rozumí, domluví se a tak podobně. Kolik je vás tady takových? A ti ostatní? Angličtina v dnešní době je nezbytná. Kamkoliv přijedete, tak se v 99% případů anglicky domluvíte. Angličtina je jazykem globalizace. Proč tedy lidé anglicky neumí, přestože vědí, že je angličtina tak důležitá? Jaký mají problém lidé s angličtinou? Tak většina lidí si myslí, že jsou na jazyky hloupí. Myslíte si to i vy? Myslíte si, že jste hloupější než lidé ve Švýcarsku nebo v Beneluxu? Nejste hloupější. Jenom oni žijí ve vícejazyčném prostředí. Kdyby vy jste žili ve vícejazyčném prostředí, tak taky budete umět více jazyků. Dále si lidé myslí, že nemají na učení čas. Je to i váš problém? Nemáte čas? A co ty hodiny v autě? To by bylo ideální, že jo? Jet autem a naučit se anglicky. Další problém, který lidé mají s angličtinou, je, že se nechtějí biflovat slovíčka a gramatiku. Já se jim nedivím, taky se nechci biflovat slovíčka a gramatiku. Vy? Ne. Další problém, co lidé s angličtinou mají, že začnou, nějaký čas se učí, dostanou se na určitou úroveň a pak začnou znovu od začátku. Takzvaní věční začátečníci. Těch je velké množství. A další problém, a ten vlastně souvisí s těmi věčnými začátečníky, že lidé neumí v angličtině myslet. Všechno si překládají. Jenomže vy, když vezmete slovenskou nebo českou větu, přeložíte ji do angličtiny, tak pro Angličany nebo Američany ta angličtina zní příšerně, nerozumí, protože právě oni jinak myslí. Byl to i můj problém, ne tedy s angličtinou, ale s němčinou, kterou jsem se učila ve škole od 1. třídy až ještě na vysoké škole. Měla jsem jedničky, výborně jsem se naučila gramatiku, naučila jsem se slovíčka, všechny testy jsem zvládala, pak jsem se setkala s Němcem, no a najednou jsem zjistila, že vůbec vlastně německy neumím. Protože jsem se učila tím školním systémem. Stejně jako se učí školním systémem lidé angličtinu ve školách. Naopak, italštinu třeba a angličtinu jsem se učila jinak a nemám problém v těch jazycích myslet a normálně se domluvit. Poslední problém, nebo možná ne poslední, ale poslední, který vám tady dneska ukážu, tak je to drahé. Protože vy, když si chcete zaplatit rodilého mluvčího, něco to stojí. Samozřejmě, zaplatit si ho jednou týdně nestačí. Chodit na nějaké kurzy jednou týdně, 2krát nestačí. A odjet do ciziny je drahé. Jak se tedy angličtinu naučit? Je nějaký způsob, jak se bez problémů, bez přílišné námahy anglicky naučit? Tak ano, výborně. Oženit se s Angličankou nebo si najít přítelkyni přítele anglicky mluvícího, anebo se odstěhovat do ciziny. Ale pozor, když se odstěhujete do ciziny a budete v komunitě lidí mluvících česky, slovensky, polsky, ukrajinsky, korejsky a nevím jak dále, tak se anglicky moc nenaučíte. Musíte, když se odstěhujete do ciziny, pokud samozřejmě máte tu možnost, což většina lidí nemá, tak musíte být v té komunitě anglicky mluvících. Takže jaké je další teda řešení, takové druhé nejlepší? Ano. My jsme přišli s revoluční angličtinou Taxus Learning. Já vám ukážu, jak vypadá. Tohle je obal
V něm jsou kožené desky s návodem a 2 druhy CDček. Červená CDčka a ta využijete například v tom autě, jak jsme se o tom bavili, protože těmi si vytvoříte anglické prostředí. Pokud vy si v angličtině nevytvoříte anglické prostředí, nikdy si angličtinu nezažijete a pořád budete mít tendenci si ji překládat. Ta modrá CDčka, ta se používají k aktivní výuce, kterou já vám za chvilinku popíšu. Jak už jste viděli, máme i slovenskou verzi. A teď, jaké má ta naše angličtina, ta revoluční angličtina Taxus Learning výhody? Tak, hlavní výhodou je, že ji můžete používat v autě. Pomocí těch červených CDček, já se k tomu vrátím, pomocí tady těch CDček, kde jsou anglické dialogy, a vy si vložíte CDčko do auta, pustíte a posloucháte 2 způsoby. Buď na hlas, anebo si to můžete pustit na pozadí, jako když vám hraje rádio. Ale vaše podvědomí to pořád vnímá. Takže to jsou ta červená CDčka a to je vlastně jedna z velkých výhod naší angličtiny, protože je to pro ty, co nemají čas právě pro to auto. Další výhodou je, že těmi červenými CDčky vy si vytvoříte anglické prostředí. Právě v tom autě nebo kdekoliv jinde pomocí přehrávače. Další výhodou je, že se nemusíte biflovat slovíčka a gramatiku. Proč? Protože my máme takové doslovné překlady. Co to je doslovný překlad? Zděsíte se, počkejte, hned vám to ukážu. Takže, tohle je anglická věta. I'm going to call the doctor. Doslovný překlad vypadá asi takhle. Já jsem jdoucí zavolat ten doktor. Příšerná čeština, ale je to přesně tak, jak oni myslí. Oni neřeknou, zavolám doktora, oni řeknou, já jsem jdoucí zavolat ten doktor. Neřeknou, sedím, oni řeknou, já jsem sedící. Neřeknou, osprchuj se, oni řeknou, já vezmu ten sprcha. Takže ty doslovné překlady tam jsou právě proto, aby vy jste pochopili jejich myšlení. Jaké další výhody má revoluční angličtina? Další výhodou je, že se učíte zhruba 20 minut denně aktivního učení. Hned vám řeknu, co to je. Pomocí těch modrých CDček jsme si říkali, že se učíte aktivně. Ta modrá CDčka jsou k použití do počítače. Vy si vyberete lekci, která vás zaujme. Nemáme to tak, že by ta první lekce byla nejjednodušší a ta poslední nejtěžší. My to máme podle témat. Některé téma je jednoduché, například téma v baru. Tou třeba doporučujeme začít, je to lekce číslo 6. Jinak jsou tam i serióznější témata, například v restauraci. Ale ukážu vám teď, jak vypadá to aktivní učení. Vyberete si tu lekci, která se vám nejvíc líbí, třeba předpokládám zrovna ten bar, a pustíte si ji do počítače. Ta modrá CDčka jsou určena do počítače. Objeví se vám tam tato obrazovka. Úplně nahoře vidíte doslovný překlad. Já to tady mám v češtině, ale jak jsem říkala, máme i tu slovenskou verzi. Druhý řádek je správná anglická věta. Pak tady máte vlevo dole jednotlivé lekce, tady jich mám teda jenom 6, protože to je jenom to jedno CDčko. A tady dole praktické ovládání jako na jakémkoliv přehrávači. Funguje to aktivní učení systémem karaoke. Znáte karaoke? Kdy slyšíte něco a to, co máte zpívat, to se vám rozsvěcí. Takže tím funguje i naše angličtina. Slyšíte anglickou větu a to, co právě slyšíte, se vám rozsvěcí. Vy si jenom přepínáte, jestli to chcete vidět v češtině, slovenštině,
anebo v angličtině. Takže to je k tomu aktivnímu učení. Doporučujeme 20 minut denně, samozřejmě to můžete dělat i kratší dobu nebo jednou týdně, ale ty výsledky se dostaví po delší době. Takže to jsme si ukázali, jak probíhá aktivní učení. Poslední, nebo jednou z posledních výhod naší angličtiny je, že odstraňuje syndrom věčného začátečníka. Jak? Jak už jsem vám říkala, díky doslovným překladům se naučíte anglicky myslet a díky těm červeným CDčkům si angličtinu zažijete, naposloucháte. Tím se dostanete dál a nebudete muset začínat zase od nuly s angličtinou. Jinak, my jsme s naší angličtinou přišli zhruba před 6 lety. Máme na ní výborné ohlasy, obzvláště také u dyslektiků a dysgrafiků. Ale pozor, je tam jedna podmínka zásadní. Musíte to dělat. Pokud vám to bude ležet někde ve skříni, tak se anglicky nenaučíte, za to nemohu ručit. Jenom ještě vám řeknu, že obsahuje 4113 různých slov. Jenom pro zajímavost, takový běžný akční film má zhruba 700 slov. Máme tam 7960 vět. Namluvili angličtinu, tedy namluvili 4 rodilí mluvčí, jak z Anglie, tak z Ameriky. Je to proto, aby vy jste si naposlouchali různé přízvuky. Je to pro věčné začátečníky, i pokročilé. Proč? To už jsem vám říkala, protože každá lekce je jinak složitá a vy, když trošku už umíte, tak naběhnete rychleji a rychleji, celou tu naši angličtinu projdete a rychleji uvidíte výsledky. Často se mě lidé ptají, na jakou úroveň se dostanou. Dostanou se na úroveň zhruba upper intermediate, to znamená trochu více než středně pokročilí. Budete myslet anglicky, budete mít obrovskou slovní zásobu a budete schopni si texty přečíst, domluvit se. Jinak pokud byste chtěli ještě něco vědět k té naší angličtině, tak můžete na internetových stránkách www.angličtinaprosamouky.cz anebo www.angličtinapresamoukov.sk. Děkuji vám za pozornost.